hroznový cukor. Je to prostě bombonek z cukrárny. No já cítím hodně ovoce. Dámy a pánové, čeká vás revoluce chuti. Dostali jsme šanci spojit se s přední světovou společností, která se zabývá vylepšováním aromat a chutí. Jedná se v podstatě o společnost, která dělá věci extrémně chutné a jsou v tom fakt velmi dobrý. Pomocí speciální přírodní taste masking složky se nám povedlo průběh chutí stabilizovat. A stabilní chuť nám umožnila prozkoumat nové směry a vybrat příchuť, která je zcela svěží, ale perfektně komplementuje silný profil ingrediencí Medmonku. Díky nové chuti se Medmonk ještě více a bez námahy stane součástí vaší rutiny. Budete se na něj těšit a čím více konzistentní budete, tím lépe Medmonk funguje. Seznamte se s naším dosud nejchutnějším Medmonkem.